láska. Z Lenice u řeky Sázavy. Stoupáme nahoru, řeku Sázavou máme za sebou. Tato středověká hláska prochází částečnou rekonstrukcí a stabilizací zřícenin. Přímo pod hláskou můžeme najít krásné občerstvení, a to tímto směrem, řeku Sázavu. Zde vidíme hlásku. Zde pohled středověkých rytířů. A vystoupáváme nad hlavní věž, spíše torzo věže. Vstupujeme do ohraženého prostoru. Pod námi mezi lesem vidíme řeku Sázavu. A zde jsme zřejmě na největším bodě místního hradu.